Takže, tohle to je zhruba vzdálený objekt cca 8, možná 10 km. A teď si to přitáhneme klasicky se základním objektivem. Takhle to vypadá se základním objektivem, je trošku opár, nicméně funguje to velice, velice dobře. Minule, když jsem tady byl s foťákem, tak to bylo podstatně horší. A teď si dáme úplně stejnou věc s předsádkou. Jsme se posunuli a máme tam tady předsádku. Tady nám trošku už nevychází ustavení stativu, takže si malinko ještě přitáhnu. Nicméně, musím si to malinko hnout. Tak jsme asi tak, jak jsme chtěli být. Tak. Myslím si, že to není úplně špatný. Neříkám, že to je úžasný. Ale rozhodně přínos to bude mít. No a tady máme malinko blížší objekt. To je zhruba tak kilometr odhadem té přepichy. No, musíme si to zazumovat zhruba na polovičku, což je na jednu stranu špatně a na druhou stranu je to prostě teleobjektiv, takže bohužel. Či lépe bohudík. Takže takhle jakoby blízký předmět je úplně famózní. No a naprosto stejná věc se základním objektivem. Oddálené. Přiblížené.